jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus. A nevím, kde má Vanda golfový míček, ale máme tady v podstatě něco podobně, jako je... já se to musím ještě naučit. Golf with your friends. Jo, přesně tak. A my už jsme se teda připojili do hry, která jakoby je rozjetá, takže v podstatě nemáme tu šanci si to zahrát jakoby od začátku. A já se to ještě teda učím, jak se s tím potřebuju, jako chápeme se. Dobře, tak asi prohraju, protože za 14 sekund prostě půjde se na jinou jamku. No, malinko, ale já už jsem se dostal úplně až do finále. Já ne, já jsem teprve na začátku. Teda, jestli za ty 4 sekundy teda dojedu do té jamky, no, dobrý, asi tak, evidentně já si myslím, ne. Že skoro jsi tam byl. Počkej, jsem tam. Tam. Možná se čekal v podstatě na tebe, protože se ti to akorát všechno se přiblížilo na tebe. Dobře, já jsem poslední. Je nás tady teda 15 hráčů. Máš, že to byla poslední jamka zrovna? Jo, dobrý, tak aspoň si to zahrajeme od začátku. Jakou dáme mapu, Maki? Nemám páru. Dáme, ta Dimension vypadá fakt hustě. Atlantik, ježiš, ono to všechno vypadá mega cool. Tak třeba já jsem měl dimenzi. No, myslím si, že mi tohle nepůjde. Sice jako klasický golf mi jde, ale tohle mi nepůjde, si myslím. Protože, co si budem, hodně hráčů, hodně míčků a já se spíš soustředím na ty ostatní míčky, než jenom na sebe, protože u klasického golfu, tak jste tam jenom vy a vždycky čekáte, než odehrajete a pak ty ostatní můžou tak jako hrát taky v podstatě. Dobře, já jsem to dal na jednu jamku. Jo, já ne. Jinak, já jsem prosím tě červený míček s takovou... jak to říct, čapkou na hlavě, jsem, jo, prostě červený aha, míček. Já jsem fialovo-bílá, jakoby k pruhy, takže pak samozřejmě jsem desátá, to je dobrý. Jsem třetí, proč? Dík jsem to dal na první pokus. Já si myslím, že tohle je, jak to říct, golf, který je dost pokročilej. Celkem aspoň. Jako jo, no. Takže ne! To pro nás amatéry je fakt těžké, ale budu to mít na tři hody. Kaž, já mám double bogey, nevím co to znamená, taky na tři mám, dobrý. Já teda budu muset vždycky čekat teda než to všichni ostatní dohrajou, což ne, je na to kolik lidí tam může hrát, tak je to celkem dlouho, nebo do vyprší jakoby ten čas, že jo. To jo, no, bohužel. Takže je blbý ten, co to dá jako první, tak musí čekat zbytečně ten čas, což očividně podle mě tady budeme až do těch, do 0 sekund v podstatě. Tak, druhou jamku jsme teda dodělali, už jsem sedma. Já desátej najednou, vtf, a proč by to tam napsal, že jsem měl 5 pokusů, když mi to ukázalo, že jsem měl 3? Vlastně jsi měl 5 pokusů. Co to je za kravinu tohle? Má to dost velkou citlivost. No jak hovado. Takže mám to na 2. Asi jako já trošku teďko nechápu teďko ten portál, protože když ty jakoby tím portálem projedeš, tak ti to spavne někde a mě to má odhodil opět totálně někam do řitě. Oh, zajímavý. Vlastně ty se můžeš dotknout, jo, teďka nějakého týpka taky. Myslím si, že tady není zrovna to, že můžete s sebou projíždět, ale že můžete do sebe strkat. Takže... Co to je za kravinu tohleto? To je trošku blbý. Bende, tady už vidím tvůj krásný červený míček a... Jak se tam máš dostat? Já nevím, mě to tam vyhodilo a byla jsem jako zpomalená a úplně v pohodě. No já vůbec furt, já se takhle vůbec třeba tam nemůžu skoro vůbec dostat, pokud to teda samozřejmě nedám na 100%. Aha, a víš možná čím to je? Až teprve teď. No spadneš. Ne, a zase mi to hodí do háje. Přijde mi, že to máš tou čapkou. Zkouším najít, já mě to tam hezky hned vypadlo a ani v pohodě jsem se tam dostala, jako hned, jako rychle. To je kravina, dobře, tak já ti dám čapku pryč, no. Uvidíme, jak to, jestli to půjde lépe nebo ne, no. Ale myslím si, že čapkou to určitě nebude, no, uvidíme. Zkouším najít nějaký důvod, proč to nešlo. Dobrá, zase takhle z tohohle toho po... Jo, Teďka, mám se trefit jako trochu, nebo hodně? Dej 100% úplně komplet jsem jo, dal. Už to vidím. Už na potřetí, dobrý. Jsem konečně dál, díky bohu. Já už teda no, taky, mám, no. Mám pár mám. Já double bogey, takže to bude trošku špatné, ale to vůbec nevadím. Ale já už začínám úplně, se to ve mně začíná vřít z toho důvodu, že prostě zase já taky to, ty to dáš normálně a ti to započte, že ne a už, jsem naštvaný. I u takovýhle tý hry se dá člověk nasrat. Ale přesně tohoto, u takovýhle her já se v nejvíc naseru vždycky. No jasný, jsem třetí. A teďka jsem dala, nevím kolik hodů, vypadalo to jako 5.
Jasně, ty dveře se prostě zavřou vždycky, když já tam přijdu. Byl jsi první, který tam šel. Mám to na dva. Byl za trest. No, já to budu mít na 3, bohužel. To vůbec ale nevidím. Ne, tak to budu mít na 4, bože můj. A teďka bych nebyla, kdyby si řekl. Ne, tak to budu mít na 5, no. Ne, nic takovýho. Ne, já jsem viděla, že jste měl na 4. Ale jsem na 3. místě, což si myslím, že je celku dobrý. Ale... Já jsem stále 9. Tohle si myslím, že už bude horší. Kurňa, zase jsem musel propadnout až na konci. Jak je to kurňa možný? Teďka mám eagle, přitom jsem naschvál. To dala na 2 si myslím, tak nevím. Na schvál, kdyby mi to ta hra dělala. A už to dalo? Nedalo, viděla jsem tvoje... No nedal, až už teďka. Mám to. A viděli jsme aspoň tvoji jamku. No, birdie mám, ale prostě jak na schvál, kdyby mi to ta hra dělala, fakt že jo. No, mě by právě zajímalo, no nevím, prostě uvidíme, kolik hodů jsem dala. Ale bylo dobrý, že jste si tady mohli vlastně vybrat dvě cesty. Jestli portál, což jste mohli mít vlastně v podstatě skoro na jeden hod, anebo na v podstatě taky jeden hod, ale to byste se fakt museli dobře trafit. Ano, mám to krásně na vás, stále jsem teda 3.16, mám. Jsem druhá, já to dokázala lidi. Ty zmetku. Ano, zase jsem spadl dolů, jo, nádhera. Jo, padali jsme teďka spolu. To je dobře, že jsme padli aspoň spolu. Jsi dala stovku? Jo, dala jsem stovku. A, mám pár. Dobré. Já taky. Krása. Možná se to třeba i naučíme. O, možná spíš ne. No, já jsem to znovu chtěl říct, že spíš ne, no. Ne, že ne, to čekání je fakt úmorný. Hodně. Ale v podstatě umorný. Jsme za chvilku už v polovině, když to tak řeknu. O, teďku, no. Skoro. Tak teď jsme byli tak ve třetině, protože 18 jamek, no, takže jsme jako na 8, 7, nebo? No, možná, teďka nevím kam mířím. Zase dveře, zase dveře. Tady to bude trošku birdí. Víc. Mám birdí, paráda. Já se budu muset teda trefit. Vážně jsem takovou úplně jako, víte co, možná bych to nechala. Nemůžete do mě strčit? Radši to pokoušet nebudu. Radši se tam trefím sama. Bohužel, ne, ty bohu jsem myslela, že jsem třetí, jsem zatím druhá, tak uvidím, jestli mi to jakoby vydrží. Já jsem taky celkem zvědavej, no. Vendaj survey. Ani nevím, kolikrát už jsem. Už jsi sedmej, stáhnul si to, tak doufej, že to teďka někdo nedodělá, nebo dodělá, ale bude mít jako hodně vlastně hodu. By mě zajímalo, jak se to vůbec dělá, když to nedoděláš. Asi máš ten šedivý puntík, jak tak koukám. Jo, to je, jak jsem pár to jednou nedodělal, no. Tak dokonce šestej seš, tak to je dobrý. Oh, ale vlastně super. Ten puntík, tak co to znamená, jako že jsi tam nebyl, nebo jako že se ti tam nepočítá? No jasný, ale tím pádem se ti nezapočítali ty rány, nebo víte, že by to mělo... Nebo že máš největší počet si možná dostala teďko, jako, nebo nevím, tak mi tak přijde, no. Jsem stovka. Kurňa, já jsem teď spadl. Ne, teďka nemusím počkat, než to je sede dolů a... A mám to, tam... to mám birdí. A já jsem to trošku přeletěla. Dobře, Maky. Teďka jsem tam nedoletěla. Mhm, a ještě jsem se dostala dolů. Super. To byl vždycky můj sen, takže teďka jsem hodně asi spadla, bych řekla. Takže budu ráda, když budu třeba pátá. Zatím to vypadá, že jsem pátá a za mnou je Vašek. Super. Takže já ti trošku doháním. Zatím to vypadá, že jo. Jsem rád. Nejlepší by bylo, kdybych tě ještě předehnal. Sakra, začínám se trošku bát. Tak ne, jsem stále třetí. Benda je pátý. Já jsem se tím pádem taky posunul. Ano, ano, ano. Posunul se hez. Ježišmarja, tohleto. K dobrému. Tak, dobrý, jedu dál. No, moc dál jsem se už nedostal, ale nevadí. Já bych to chtěla dát na 2, jity. Já to mám na 3, no, bohužel. A já taky, bohužel. Ne, tak na 4 budu. Mám na 3. Jinak, podle mě tady se dá i něco teda kupovat, ale asi očividně, když jste jakoby v lobíčku, ale bohužel myslím si, že když je člověk v lobíčku, takže to nestihne, protože tady dostávám jako nějaký diamantíky, co jsem si tak všimla. Jo, tak, já jsem se na to koukal, jakoby za to vyhraný, jak jakoby dostáváš prachy, no. Člověk se nudí, že už tady začíná žrát i sladký. No ne. A jo. Ten třetí. Ale já z druhá. Jak je to možný, že jsem šestej zás? Někdo byl lepší než ty? Kurňa, jemaky, udus se tím sladkým. Jo, ale fakt, že jo, to bylo tím sladkým. Sladký to bylo až moc, kam se máme dostat teďka. A, sem. Jo, tamhle. Ježiš, to budu mít zase, to nejde vůbec udělat. Ne, já jsem spadla, tam je díra. Já padám furt. Mám to. Jo.
zajímavá střela to byla, ale dali jsme to. Mě to bylo teďka taky dál, že tam vyprskly hvězdičky, když se tam trefil. Prej, ultra bogý, kurňa. Tenhle ten týpek nemá, ten má, vážně má, jakože, zajímavý skin. Jakože, no, vozejček to byl nějaký, ne? Vypadá to mega hustě. Krása jsem druhá, možná mám šanci i na vítězství. Já jsem furt šestej. To máš udělat, bože. Nemám páru, ale myslím si, že tam vidím potenciál, že to zvládneš. Ne, ne. Že člověk musí jít do portálu. Ona je jako ve vzduchu. Jo. Mám to mega zajímavý. A jsem stále druhá. Teď už to bude asi horší. Venda je stále šestý, ale myslím si, že máš potenciál se zlepšit, Vendo. Já si myslím, že spíš už tam možnost ani není, ale dobře. Já myslím, že jo. Já ti věřím takhle. Já ti Neříkej, neříkej. Já to dám na první pokus. Oh! To si děláš srandu? Má na první pokus jsem to dal. Tak máš mnohem větší potenciál, než jsem čekala. A, já vím. To je divný. Takže teďka si myslím, že ti to posunulo celkem dopředu. Doufám. Doufej. Teďka se uvidí, jestli teda Vendo se posunul. A posunul ses. O jedno místo. O jedno místo. Ale jsi mnohem blíž teďka. Tak. Takže si myslím, že to je velma, velmi dobrá zpráva. Ano, Maki, je to velma. Velma, ano. Oh, bože. Kamže se máme trefit? Boknem. Boknem, jo. Dobře, to bych se tam musela trefit. Takže tím pádem musíme dát mnohem větší ultra efekt, aby jsme se tam dostali do zavřených dveří a potom teda do... Mata. No, buď do dveří, nebo do okna, nebo počkej, ne, do obojí vlastně. Mám to, mám to, mám to. Tady je Venda, takže si na ní hezky překlikáme. Zda to stihnu. A, ano, stihnu. A Venda kurňa. To nedalo. Padl si fakt daleko. Já musím počkat, jak si zavřu ty dveře. To to vyjde nahoru. Tak, tak, tak. No, jsem tam. Jo, i tudy se dalo. Já jsem šla přes ty dveře a ten portál. No, jasně, no. Jsem neviděla, že to je, jde to jako doleva. Takže Vendo, teďka podle mě seš na čtvrtém místě. Ty kecáš, dobrý. Když na čtvrtém místě máme 10 hodů vocave, 10 úderů, což je v rámci možnosti jako dost, ale myslím si, že je to dobrý. Ujde to. Je to dobrý začátek. Vážně jsem se netrefila. Jak se trefím teď? Musím se dostat sem do jamky. A já jsem tam, mám se, to na třetí jsme tam pokus. Spolu, jsme tam spolu, jsme tam spolu. Já jsem teda myslím, že na čtvrté, ale to nevadím. Já jsem tady dostal nějaký badge dokonce, tak já se to možná podívám. Když dám M-ko, tak tam máš skinny shop a takhle. Jo tak. Jo, zase tak tolik peněz nemám, abych mohla utrácet, takže to je trošku škoda, ale navíc, proč bych si něco takového kupovala? No, já mám ještě míň asi. Museli bychom máky hrát hrozně moc dlouho, podle mě. Jo, jo, určitě. Mám pro tebe dobrou zprávu, Endo. Jakou? Dozvíš se to za 7 sekund. Jsem třetí, ojojoj. Dobře, tak nedozvíš. Ano, jsi třetí. On mě dohnal. O... Ale bych mohl dohnat ještě maky. Máš tři jamky, takže může se to stát. Je, to by bylo dobré. Kurňa, já jsem musel spadnout. No, tady to bude trošku na delší dobu, protože je to celkem dlouhý. Dvakrát jsem spadnul. No, tak já bych spadla víckrát, takže tady musím dát jenom malou ránu, jsem chtěla říct, ale ne. Tak zkusíme víc a zkusíme se odsaď pod... Oh, odrazit, ano. Přesně tak to mělo mít. Teda, je to celkem dost, ale v rámci možnosti dobrý. Hlavní je, že jsme to dodělali včas. No, myslím si, že já se s tím tempem nedoženu, no. To nevadí. Dobře, jsi čtvrtý. Ne. Jakože 11 úderů? Ale mě se trošku přiblížila šance, že bych mohla ještě získat první místo. A to je taky trošku divný, že pro 11 úderů já si nejsem jistý, že bych měla takových 11. To je kravina. Tak máky poslední dvě jamky. Poslední dvě jamky, tak uvidíme. Ne, to kdyby byly ty dveře otevřený, tak se dostanu dál, nevadí. Ano, škoda. Mě to všichni tam hodili, když se to otevřelo, to je vždycky super. Teďka tady máme opět dvě strany, kudy můžeme jít. Proč jsem se nemohla trefit do toho portálu? Prostě nemohla. Prostě nemohla. Nevadí, tak jdeme sem a prosím, ano, zastav se, díky, už jsem se viděla na zemi, mám to. Jsem tam, dobrý. Krása. Boogie jsem měl zase, no, takže teď jsem kolikátej, zase stále čtvrtej.
prej 7 úderů, že jsem měl tak 4. O co, že mi to přidává bonus body, tyjo? Já si myslím, že ty údery jsem tam taky blbnou trošku. Že mi to přijde fakt divný, mě fakt jako nepřijde, že bych dal tolik úderů, no. Pomalu, ale jistě se dostáváme už do finální jamky. To je strašně divný, když to člověk řekne nahlas. Ale mám potenciál získat první místo. Ráda bych se o to pokusila, ale to ještě uvidíme. Já bych řekl, že mám stejný potenciál jako ty, se dostat právě na třetí, ale uvidíme, spíš ne, no. Vážně, mě to úplně hodilo někam do řiti. Ne, aha, to jsou fakt jako do řiti úplně. Hustý. Já na dva. Ne, ta týpka to dala taky na jednu. Nemohla teda tak. Já jsem na dva. Já nevím, jak ten týpek, jestli tam ještě je. Jo, je. Taky to má na dva. Ne! Že oficiálně vy na čtvrté, já jsem druhá, bohužel naši spoluhráči, jak nade mnou, tak i u Mendy nad ním, tak to bohužel dali na stejný. Jinak kdyby měli více jamek, tak bychom mohli mít lepší místa. Ale i tak si myslím, že je dobrý druhý a čtvrtý místo. Mohlo to být mnohem hůř, ale zvládli jsme to na to, že i Venda jednu jamku vůbec nedělal, tak si myslím, že to je dost dobrý. Já doufám, že se nám to líbilo, bylo to fakt mega nadlouho. Lenka dostala, no nebo má dost zajímavou tu čapku. Gratuluju a jo, bylo to nadlouhý, bylo to těžký, ale myslím si, že pár jamek nám to, nebo pár úderů si tam připočítali sami, jakože... My jsme je neudělali, ale načetli se tam, takže tak. Určo. Já doufám, že se vám to líbilo a my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.